Krásný den, milí diváci, na vaše vyžádání. Jsem opět do studia pozvala Tomáše Bordla. Ahoj, Tomíku. Zdravím a jsem moc rád, že se tady scházíme úplně v krásném čase po prázdninách. Ano. A my jsme si tak říkali s Alžbětkou, že by bylo fajn navázat na to předchozí video, který vás neustále léčí, protože píšete, že prostě to video prostě zmáčněte i několikrát, za což jsem obrovsky rád. A vlastně to byl i cíl toho, aby to video skutečně předávalo to důležitý. Skrze tebe. Ty jsi takový srdíčkový. No, bavili jsme se i v tom předchozím videu, že vlastně ani jinou cestou já nedokážu prostě jít, než cestou srdce, cestou lásky. A že to je taková moje vlastně přirozenost, která si se mnou tak jde. A my jsme minule ukončili to video v takových krásných vlnách lásky. A já jsem to zakončil právě v tom, že jak je každý krok důležitý v tom životě, jak je každý život důležitý a že pokud zanecháváme kroky lásky v našich životech, nejenom my, když přicházíme tu další cestu, se vracíme do těch kroků té lásky, ale zároveň dáváme šanci vstoupit ostatním do té lásky, protože ta vibrace ve své podstatě tady zůstává. Tomáši, po tom, co teda jsme odvysílali naše povídání, tak spousta lidí se mě ptala, jak je možný, kde bereš to nadšení, tu naději, tu radost ze života, tu lásku. Třeba sami říkali, já pořád jenom mám samý chmury v hlavě a jsem otrávený ze života a ten Tomáš se pořád jenom směje. Jak to dělá? Tak teď to trošku, možná, že jsem blázen. Ale určitě víte, že v tarotu, a to je to mě teď napadlo přirovnání takový, je karta blázen. Ano. A on vlastně ten blázen ale je velice moudrý, protože on kráčí spontánně v Bohu a k Bohu. On kráčí tím srdcem, on se neptá, on miluje. On žije, on dýchá. On se neptá, proč dýchá, ale dýchá v té přirozenosti. A to vnímám, že je taková moje přirozená součást, nebo ta duše si sem tak už jako přišla pro tu cestu, pro to naplnění. A jak jsem říkal v předchozí místnosti, než jsme sem přišli, že vlastně ta moje duše si tak jasně už naplánovala tu cestu a já jsem ve své podstatě v tom těle naplňoval a naplňuji její vize. A to je totiž to úžasné, že jste v tom životě více tou duší, duchem, než tím tělem. A my, to tělo je vlastně, řekněme, ten nástroj. On má sloužit těm vyšším principům. To znamená, to tělo nemá přehlušit tu duši. Ba naopak, to tělo jsme dostali darem, ale zároveň, aby sloužilo pro ty vyšší principy, pro ty vyšší cesty a samozřejmě pro vize té samotné duše. Takže právě proto možná jsem šťastnější, protože ten život se nenachází jako kdyby v limitaci toho těla či nějaký myšlenky, ale to štěstí se nachází v nějakých vyšších extatických stavech, co pak nějakým způsobem přechází do té hmoty. Takže prostě takhle, no. Ale víš co, mně se líbí na tobě, že se o to tělo krásně staráš. No. Že to není o tom, že prostě jenom někde si lítáš, ale že o něj pečuješ, že se mu věnuješ a že vlastně částečně třeba ty máš něco jako květinářství. Tak. Jsi florista částečně? Spíš zahradník. Zahradník, já bych to ještě tak krásně mám na Facebooku napsáno, Tom Borl, kdybyste hledali. Tak tam mám nejenom, protože spoustu lidí, jak pracuju spíše s těma lidma, tak mě nazývají zahradník lidských duší, jo. takže jsem zahradník i jako pozemský. Ale nádhera. Já ti něco takového zvláštního řeknu, víte, ale já jsem prostě... To tělo máš rád, že ho ctíš, jo. Že ho nebereš jenom jako schránku nebo nástroj k tomu, aby si mohl mít nějaký stavy. Tak samozřejmě je potřeba říct, že jsme v tom těle a že to tělo nějakým způsobem má nějaký limit, má nějaký čas omezený. Mm-hmm. Ale samozřejmě ono se snaží co nejlíp sloužit naší duši, našim cestám, našim poslání. Ale samozřejmě pokud to
ta hmota má pro nás tady přichystáno spousty žádostí a i obžerství a různých dalších věcí. Takže samozřejmě pak to tělo určitým způsobem není schopné zvládnout ten přetlak, když něco tomu tělu děláme nezdravýho, že jo? Tak ono to někde odventiluje, někde se to projeví, ale samozřejmě snažím se, ale zase bych řekl asi naprosto přirozeně, běhat, nějakým způsobem fungovat, ale nějakým způsobem v rovnováze. Mm-hmm. Čili vlastně ty máš rád i to tělo? Jo, mám rád ten příběh. Mám rád ten příběh, protože ten příběh, příběh těla? Příběh těla, příběh toho, proč jsem tady. Protože vlastně i ty, kdokoliv z nás, ten, kdo je právě o tý, má ten příběh, pro ten příběh jsme sem všichni přišli, proto to tělo je ten dokonalej sluha, proto aby ten příběh byl naplněný. Takže ono vlastně je velice důležitý, hraje velice důležitou roli, protože ten, řekněme, je ten mozek, to tělo, je ten translate těch vyšších principů do těch nižších principů a z nižších principů do těch vyšších principů. Takže ti ani nevadí, že stárne, že má nějaký svý neduhy já myslím, a problémy. Tak občas mě pobolí vás, spadnul jsem v Laosu a od té doby mě bolí kolena. Ale ne, prostě přijímám ho, miluju ho a děkuju za něj, že mi dopřává tu šanci tady být a samozřejmě přijímám i jeho stránku, je mi 41 prostě, takže přijímám i to, že přirozeně prostě stárne a co jako bude v mých silách, prostě ho nějakým způsobem pozitivně zavlažovat, tak budu, ale... Čím říkáš pozitivně zavlažovat? Pozitivně zavlažovat, no, tu péči o něj a být šťastný v tom příběhu. Jo, a taky mu dává dobrý kvalitní jídlo, tak, doufám, dobrý, a pití. Dobrý kvalitní jídlo, určitě. No. Dobrý kvalitní káva, kafe a tak dále. A dneska jsme to, přátelé, rozjeli, ale je to, pojďme se smát na ten příběh života. Pojďme se právě smát jako do toho života, je to velice důležitý. A na to možná právě navážu, protože dneska to video se jmenuje Vlákna štěstí. A já jsem to nazval proč? Protože to štěstí je obrovsky důležitý. A já jsem za tu dobu, co jdu tou cestou, opravdu měl mnohá mystická vytržení, kdy jsem, řekněme, nahlédnul za kulisy tohoto světa, do těch božích nějakých plánů a do těch božích cest. A tak, jak my vidíme vlastně povrch tohoto těla, tak někde uvnitř nějaký nitro, jsou tam, je tam srdce, jsou tam plíce, jsou tam buňky, které nějakým způsobem uvádějí tyto věci vlastně do pohybu. A řekněme, že tím, jak my tady třeba právě v tuto chvíli sedíme, tak za náma je vlastně nějaká další frekvence, nějaký niterný svět, nějaký kódy, řekněme, toho světa, boží kódy. A řekněme, že to štěstí, víte, určitě znáte takovýto heslo, přeju ti štěstí na cestách. A já to přepíšu do toho božího. Bůh každému dal do srdce a do života obrovské množství štěstí. On je tak rozprášil každému do té individuality té duše. A on nám vlastně přeje to obrovské štěstí na cestách. Ten Bůh je s náma neustále vlastně spojený a snaží se, aby jsme co nejkvalitněji došli domů, aby jsme se co nejdříve vlastně probudili. A teď vlastně jsou takové, řekněme, dvě úrovně toho štěstí. Jedno takový, kdy, a řekněme to, ten zákulisí niterný svět, teď se třeba budeme bavit možná o webu, na který koukáte na cesty k sobě třeba a vidíte nějakým způsobem jeho povrch. Ale samozřejmě za tím povrchem je nitro těch stránek, kde se vpisují různý kódy, aby vlastně vy jste viděli to, co vidět máte. A přesně řekněme, že tohle je ta realita, my tady s Alžbětkou sedíme, ale za náma jsou ty boží kódy, vlastně něco. A my jsme vlastně napojeni na ten niterný svět, tak jak máme cévy různý a v těle, tak samozřejmě ten svět je na nás napojený různýma energetickýma vlastně vlnama, řekněme vláknama a tak dále. A samozřejmě ten, kdo není tolik vnímavý,
nemusí vnímat tyto stavy. Ale co může dělat na té cestě? Já jsem kdysi napsal, nejlepší je šlapnout si přímo na štěstí. Protože my říkáme, že to je nějaká chiméra, ale on je to vlastně pralátka boží. Řekněme, o ten Bůh ji vlastně dal právě na ty cesty každému z nás, aby vlastně pokud zabloudí na té cestě, mohl si právě šlápnout na to štěstí a to štěstí ho mohlo vymrštit někam, aby třeba byl šťastný z něčeho v tom životě. A jak se to děje? No, děje se to tak, že samozřejmě spoustu lidí není právě ale v přirozenosti té duše, tak my děláme různé zatáčky a křivky prostě na té cestě. Takže nejdeme v té přirozenosti. A někdy se obrovsky vlastně šidíme od toho štěstí. Vlastně ono to spočívá v tom, že někdy prostě cítíte, že máte jít tudy. Bylo by to třeba, dám příklad úplně jednoduchý, chodíte třeba každý den do práce stejnou cestou. 20 let klidně. A teď najednou vás to znitra zavolá, běž dneska tudy. A vy se vlastně bráníte, protože třeba ta cesta je delší vlastně, jakoby prostě nechce se vám měnit zarytej kolorit svýho života. A teď je jedna varianta. Když to uděláte, najednou, je těžký, já jsem to viděl, jak to vlastně funguje, těžko se to popisuje, protože to vlastně mluvím trošku o tom niterním stavu, ale zároveň je to o tom hmotným. A vlastně, řekněme, ta cesta, ale ve svý podstatě v tom zákulisí toho světě začne svítit. A to je to štěstí, protože vy jste se měli vydat tohle cestou, jenomže vlastně jako kdyby prostě jste ji celých těch třeba 20 let naprosto ignorovali. A přesto ona tý fyzický úrovni otevírá vlastně, řekněme, nástavby vašeho života. Tomu se říká vlastně přirozenost té duše. A nebo se rozhodnete, že se touto cestou vlastně nevydáte, tou přirozeností, tou cestou vlastně štěstí, a vydáte se tou svojí pragmatickou vlastně známou cestou, která ale vlastně nepřinese to kouzlo toho času. A v tom je totiž ta úroveň toho štěstí, že spoustu lidí se obrovsky o něj šidí. Nevnímá tu přirozenost té duše, spíše jakoby tam vypočítá prostě, proč jít zrovna tudy, proč vlastně nejít touhle cestou. Přesto tahle cesta ale pro něj může být výjimečně šťastná, může to být získání plácnou něčeho hmotného v životě. Může to být setkání dvou lidí, kdy ten člověk mě naprosto v tom životě tak posune a potkám ho právě tady na té cestě, nepotkám ho nikdy na té. A to jsem viděl ty dálnice a silnice a spojnice, které nás naprosto všechny jako propojujou. Že to je něco tak dokonalého a možná to je i ta odpověď, proč jsem tak šťastný, protože já chodím po těch stezkách štěstí. A ty je vidíš a cítíš? Vidím je a cítím je. To vlastně pracuju i díky tvému vnitřnímu vedení. Ta duše tě na to jako naviguje. Naviguje přesně. Ono ještě je důležitý a to se vrátí. Nebo je to intuice? Dá se taky tak říct? Já bych řekl, že to, já si myslím, že diváci už teďkom zkoumají, co to přesně je, co mají přesně poslouchat. Jasně. Tak můžeme říct, že to je v určitý fázi ta intuice. To je třeba, chci se vydat na nějakou cestu. Vím, že třeba 10 let chci třeba letět, já nevím, třeba do Peru. Ale během těch deset let já vymyslím všechny možné možnosti, proč tam zrovna letět nemám a tak strašně tam chci. A to je o tom, že vlastně jakoby prostě se šidím, vlastně ta duše to bytostně vyjadřuje, cítí, ona už neví. Jak... A ten rozum do ten toho. Ten rozum a teď mám strach, že vlastně dobře, já vydám třeba za tu cestu tolik peněz, když vlastně co pak já budu dělat a co tam budu dělat a všechny tyhle věci. A vlastně my když totiž se narodíme vlastně řekněme do té cesty života, musíme si uvědomit jednu zásadní věc. I tělo, řekněme, má svoji nějakou úroveň. Nějakou frekvenci. A záleží, jestli je to v souladu ducha, duše a těla. Jestliže vlastně jakoby, zase se vracím ovládat, protože musíme si říct, cítíme se, když se dotkneme, cítíme tělo, vnímáme to tělo. A samozřejmě pokud to tělo převezme v určitý ten nástroj, který nějakým způsobem je nekontrolovatelný a převezme veškerou tu moc, tak samozřejmě on zavádí prostě ty cesty nikam jinam. Proto je tak důležitý vlastně zušlechťovat posléze i to tělo, i ten mozek, učit ho vlastně různým pozitivním podnětům a tak dále, aby vlastně nesoupeřilo s tou cestou té duše, ale by skutečně ji jako následovalo. Aby vytvářelo ty právě ty pozitivní vlastně klíče, ty cesty. Takže to je to štěstí.
umět si šlápnout na to štěstí. Takže vyjadřujte svůj život celou svou vlastně podstatou a jestli vás to prostě v životě někam táhne, tak to prostě udělejte, protože tam čekají ty vlastně ty vyústění, tam čekají vlastně ty obrovský štěstí. Jenomže tím, jak se zapleteme obrovsky do té hmoty, ano, tak se tam touláme většinou. To je pravda. Ještě jsem chtěla podotknout, že někdy, když se vydáme správně na tu cestu, tak se začnou dít synchronicity. Přesně, jako obrovský tak, znamení, tak, že to je správně. Tak, přesně. Ale někdy prostě ten krok... A takhle ještě chci říct, že to štěstí ve svým podstatě nějakým způsobem rozsvítí se nějaký, řekněme, světýlko a spouštějí se ty věci. A pak následuje jedna cesta, je to vlastně cesta za štěstím, je to vlastně cesta k tomu Bohu, jo? Protože ten Bůh nám dal to štěstí na cesty, aby jsme věřili, že kolem nás je možnost... Vemte si třeba, a já tomu nevěřím, že se prostě tohleto stane, jo? A ten Bůh nám právě dává tohletý do cesty, aby jsme uvěřili těm zázrakům, že ty zázraky jsou neustále kolem nás, že to štěstí je kolem nás, to je to, co přesahuje náš rozum, to, co přesahuje naše tělesné bytí. Ano. A že to tady ve své podstatě pro nás je. A to je obrovsky důležitý. Takže šlapejte prostě na to štěstí, žijte tou duší, ale samozřejmě tam je obrovsky důležitá ta korespondence mezi duší a tělem. Jestli jste více tou frekvencí těla, nakolik vlastně ten translate, ten mozek, který je skutečně schopný ty přenosy sem donést, v jaký kvalitě, jestli tam není dost velký šum a tak dále. To, ono jako v globálu vlastně je to jako složitý, protože jako... Ale vlastně jednoduchý, aspoň jednoduše bych to řekl úplně tou nejjednodušší cestu, žijte tou intuicí, no. To asi je taky, protože to už jdeme fakt do těch mystických hledů a ono opravdu, si řekneme intuice, ale zatím se budou odvíjet hromady vlákem. A Tomášku, někdy se stává, že teda ty poslechneš svoji intuici, jdeš tou cestou nebo jedeš někam, kam ti to táhne a ono to ze začátku drhne. A najednou první, co ti rozkočí, že já jsem to udělala zase špatně, nebo něco je špatně. A pak najednou, to je třeba ta malá zkouška, nebo malý kamínky na cestě, a pak teprve se to projeví, jako že to funguje. Pak tam může být obrovská... Stalo se ti to taky, že jsi říkal, je to správně? Tolik jsem si to přál a teď to nefunguje? Expanze. No, mě ne, no. Jo, ne, ty jsi úžasný. Jako, jestli, anebo... A nebo to nevidíš? No, možná, třeba občas tak možná, něco... že to přátelé nevidím, no, ale prostě... Že to občas taky může zadrhat, nebo to by to nikdy nedrhne. Ale jakoby, jestli to drhne, tak to nepovažuji za důležitý. Možná tomu nepřikládám takovou prostě důležitost. Asi možná odpovím, že někdy v té hmotě je pravdou, že to není někdy jednoduchý, když... Já to myslím právě v té hmotě. Ať stavíme třeba dům, jdeme vyřizovat nějaké finance a různé věci, ale nebo cokoliv, čeho se to týká. Ale já asi v ten moment, i když jako, buď jsem fakt teda blázen, jako v tom pozitivním smyslu, ale prostě já ty jako zádrhly, nevím, jestli drhne, tak já si vždycky řeknu, OK, ono to má nějaký svůj, ono to mě, a zase možná už mě ten život natolik přesvědčil o tom, že to drhnutí, že zatím je to pozitivní, že už vlastně to neskoumám. Jo, že to vždycky přinese něco dobrýho, viď? Jo, jo. Že třeba zrovna máte čekat, teď je nějaký spoždění. Přesně, protože tady se má objevit něco úplně jiného, něco úplně dalšího, jo. Takže zase přesně my na to můžeme nahlížet a tam je ta důležitost vnímání skutečně, ne se hned naštvat, o, tohle mi prostě jako nevyšlo a tohle mi nefunguje, ale ba naopak možná máme vidět, že nás to obrovsky chrání. Jo, že nás to chrání, že právě ano. Tady existuje jiná cesta, protože mi vlastně to řekne, tohle říká, nevychází ani a tady nám to říká, dívej se tady, prosím ti, tady to je, jen ano. Se tam prosím zkoukni. A někdy zase ty lidi v tom ataku rozčílení a že to všechno nefunguje, že nic se vlastně tak rozčílí a vlastně rozkmitají vlastně vibrace toho těla a všeho, že už vlastně nejsou schopni vidět vlastně třeba ten další úsek, který tam je a někdo to samozřejmě překročit jako umí, to je jasný. A to možná na to navážu. To je totiž hodně podstatná věc, no. Protože spousta lidí se zabrzdí právě v tomto momentě, kdy už to přestává fungovat, nebo kdy to momentálně ano, začíná drhnout. Ano, ano. Tak už to, jako, ano. Už to negují. A někdy zase právě proto, aby jsme dosáhli vlastně, protože jsme skončili u toho štěstí, jako řekněme toho, kdy já říkám nejlepší straně šlápno, teda znamená, že to jakoby uvádíme do pohybu my, jako ta samostatná jednotka, ta bytost,
Ale pak jsou vlastně, řekněme, pak je druhá fáze vlastně těch štěstí, a říkám, ty jsou vlastně z vysokých vlastně vibrací vlastně duchovních světů, kdy nám jsou dány z nějakých, za nějaký vlastně zásluhy a tak dále, jo. Takže prostě já teda, jestli můžu říct, já to štěstí, já posílám vám ho, protože ono je tady naakumulovaný a prostě já vám ho tam prostě posílám, protože ono štěstí existuje a pro mě je to vlastně forma existence, je to pro mě živá bytost. Je to živá energie, která vlastně pochází z toho božského srdce a která vlastně nám dala, byla dána na cestu. Ale odbočím právě ještě možná, protože to jsme i rozklíčili právě minule v tom videu, ono už se o tom mluví dlouho, ale skutečně jsme naprosto v jedineční nový éře života. A já bych dal tady takový zase dvě vlastně jakoby kdyby připodobní v tom smyslu, že už dlouho, a děje se to od duchovních sfér až po ty vlastně nejnižší sféry, kdy Bůh vlastně vydechuje skrze všechny duchovní sféry vlastně až dolů, řekněme, jiný zákonitosti, naprosto jiný cesty. A to se týká všech andělů, to se týká vlastně, trvá tady to. My jsme totiž, naše existence v současné době, jsme v evoluci duše, v evoluci lidstva, ale pojmu to jako v duchovním rozměru, v tom smyslu, že se v duši mění vlastně ve své podstatě obsah a forma a plán cesty. To znamená, že vlastně už to sleduju, už to běží tady delší dobu, ale samozřejmě bude to trvat vlastně tření těch desek ještě nějakou dobu. Ale co je tam vlastně důležitý, že vlastně ten Bůh jednou za mnoho, nebudeme počítat ty léta, se jako rozhodne, že se podívá na ten plán, na to svýho, říkám to obrovský, jednoduše na to svýho stvoření a řekne si tak a je čas se vlastně vydat vlastně jinou cestou zákonitosti. A vlastně od těch nejvyšších duchovních sfér až dolů se vlastně mění veškerý vlastně zákonitosti, plány vlastně duší a tak dále. A to je ten věk, kdy vlastně řekněme, přicházíme, můžeme to nazvat formou ráje. Vlastně, kdy vlastně jdeme už ne takhle jako houpačku, ale skutečně by se měli kráčet, jako kdyby vibračně co nejvyšší nahoru, co to jde. Už by to nemělo jít dolů, ale mělo by to jít vlastně teď už jenom nahoru. Ale bude to nějakou dobu prostě trvat. A co je tam vlastně důležitý, že budou sedět dva lidi třeba na stejné lavičce, kulisy, všechno bude naprosto stejný. Jedno tělo vyzařuje naprosto novou evoluci, novou cestu, samozřejmě duše, protože ten duch, ve svým podstatě to nemusíme ani vnímat, i táhne to tělo do nových jako vibrací a cest. To znamená, že vlastně, a ten druhý člověk, který tam bude sedět, vlastně bude žít vlastně s tom starým programu, starým světě, vlastně v staré cestě. A je na něm, jestli vlastně on dokáže vlastně přejít, jestli dostane vlastně tu šanci. Ale je to tak, že se... Jestli si dá tu šanci, víš? Jestli si dá taky ano. Tu šanci vlastně, jo? Protože je to milostivě vlastně každému dáno, ale záleží, jestli on chce vlastně do té nové cesty stoupit. A co je tam právě jako úžasný, že vlastně to mě fascinuje, a to cítím bytostně jako v sobě, že vlastně úplně cítím, jak se mi přeměňuje vlastně vůbec plán, jako kdyby té cesty. Přichází tam obrovský stupeň svobody, obrovský stupeň, jako najednou se dostáváte až do stavu, kdy vlastně zjistíte, že mantinely žádný ve svým podstatě neexistuje. Je to o té vibraci, že čím vibračně vlastně člověk jako stoupá, tím vlastně zjišťuje, že všechno ve svým podstatě je jako možný. A není to ale lpění na té hmotě, to už vlastně ta duše, ten vývoj duše, ducha už je úplně někde jinde, ten už jenom nazírá na to všechno, co se ve svým podstatě jako děje tady. Takže já bych chtěl říct, že jsme ve výjimečné době, kdy vlastně se mění, nebo v té evoluci probíhá vlastně ta duše, ten nitro té duše, mění se tam její nastavení, nový příběhy, vlastně řekněme, nový možnosti, na které bychom třeba před mnoha a mnoha lety vůbec nedosáhli. A proč? Protože ta duše se nějakým způsobem vyvíjí a došli jsme do doby, já neříkám, že všichni, ale došli jsme do doby, kdy je vlastně nějakým způsobem váha více nakloněná do té vyšší vibrace
A už je umožněno vlastně růst i těm vlastně dalším a dalším. Takže já bych tuto oblast vůbec, jako já vnímám prostě vůbec jako pozitivně, úplně naprosto všechno, jsme naprosto ve výjimečné době a vnímám ten tlukot toho božího vlastně srdce, který nám dává vlastně výjimečnou prostě šanci vůbec tohle všechno jako prožívat. A je samozřejmě o tom, že budeme se dlouho stýkat se starým světem a naprosto novým světem. Jo. A bude to tady, budou, říkám, dva lidi sedět na lavici, ten bude žít ten starý svět. Ale není to jenom o tom, jak ten člověk myslí. On vlastně ten Bůh, řekněme, to není, tam vlastně nenakódoval, řekněme, ono se tak těžko jako popisuje, nebo nenapsal, nebo nepropsalo se to vlastně do toho jeho vlastně příběhu. Jo. A je to zřejmě díky tomu, že ten člověk zřejmě ještě neodčinil třeba nějaký věci, nedokončil nějaký potřebný události, které pak mají přispět k tomu, protože řekněme v té nový vlastně éře už vlastně nemá být to zlo, vlastně nemají tam být vlastně účastny závisti a různé další věci, takže řekněme i my všichni, kteří stoupáme, už jsme v těch vyšších vibracích, stejně máme pořád práci obrovskou vlastně na sobě, ale uvědomujeme si, že to je jediná cesta. A zase my se máme naklánět dolů vlastně k těm slabším, který sice, byť je to náročný, to nezvládají zatím, ale vlastně pomoct jim, protože musíme si říct, že každý z nás je velice důležitý. Bez toho dalšího to nepůjde. Jo, takže vlastně to si musíme říct. Není možný tady oddělit jenom to, že to by se zbořil ten boží plán, kdyby si řekl, jenom my jsme tady a ty dole tam nechme. Ne. Jsme jedinečnost. Každá duše je v tom životě vlastně důležitá. To dává tu sounáležitost, to dává vlastně tu jedinečnost, to dává tu lásku. My máme hlavně pochopit principy vlastně té lásky. Jo? A to vnímám jako opravdu, že... A vidím to, jo? Vidím vlastně, já třeba, když to tak nějak podívám jako za sebe, za to zákulisí, tak ta cesta je obrovsky široká. Vidím, jak je prostě, já to nějak přepíšu, nějak poeticky prostě, jo, teďko, je rozkvetlá. Je tam ta boží vůně, je tam to boží ticho a vy se vlastně postupem vlastně vnímáte, jak se rozvíjíte, jak najednou, ale to je ještě potřeba říct, že najednou jako kdyby to tělo, to je tam je potřeba, ten duch, ještě byť fyzicky se vidíme tady, tak i to tělo se, těžko se to jako propisuje a říká, se přesto stane a přesune se do jiných kmitočtů a frekvencí. Takže zase budou dva lidi, ale i to tělo ve svým podstatě se už bude nacházet jako kdyby jiný realitě, byť ty kulisy jsou stejný, ale ono už jako frekvenčně vyjadřuje něco jiného. Tam se to musí propojit až do této úrovně. A pak je to možné, a pak je to prostě nádherný. Jo? Jako, pak samozřejmě je to o tom, že je člověk prostě šťastný, naplně. A myslím, že to nesouvisí prostě s ničím. Tam je ještě ten paradox, že jo? Protože ten život je šťastný sám o sobě. My si máme uvědomit naprosto jeho hodnotu, naprosto vzácnost toho výjimečného času, že vlastně každý ten den, který je ztracený pro naši rozmarnost a cokoliv, je vlastně ve svým podstatě škoda, protože ten čas má, řekněme, klíč. A jaký klíč? No on má prostě klíč toho, že my máme vlastně během toho času, který nám byl dán, vyrůst, ne se tady zatoulat, zapomenout, vymýšlet kraviny prostě, ale proto my ve své podstatě tady jsme. A samozřejmě mít ten keep smiling, usmát se do kamery jakoby, a usmát se vlastně do toho života. Aha. Mít tu radost, vůbec, když to je to nádherný, ta radost vibruje vlastně celým tím tělem a my vlastně ukazujeme, teď proto ten Bůh, to není o tom, že se mám zaříznou, že prostě mý vtělení je špatný nebo něco. Ne, v tom má být to projevení. To má být projevení vlastně toho života, té radosti, že si toho vážím, že mi toto bylo umožněno. Tomášku, a co by si doporučil lidem,
kteří mají obrovské problémy s destrukcí. Jak s destruktivními myšlenkami, tak s destruktivními pocity i chováním. Jak to překonat a být šťastný, a být takhle naladěný? Jo. A radost ze života, co s tím mají dělat? Máš na to nějaký jako rychlý, dobrý řešení? V podstatě univerzální pravidlo ano. Vlastně neexistuje. Prostě. Protože sám vím za velkou dobu mých sezení, což fakt těm lidem se věnuju jako 15 let, tak jak já vždycky říkám, a to už jsem možná říkal, v tom je více rozdílí mezi dušemi, než hvězd na nebi. Prostě vlastně najednou zjišťuju, že každý ten boží paprsek ke každý té duši prostě svítí naprosto individuálně, že každá ta duše prožívá naprosto svoji individualitu a že ve své podstatě, já vždycky říkám, že to šiju jako na míru, jako v tom smyslu, že ty sezení nejdou vlastně dělat podle nějakého návodového prostě odstranění karmy nebo různých těchto věcí. Opravdu musí se rozložit celá ta charakteristika té duše vlastně od počátku, vůbec její obsah, forma, proč dospěla vlastně ta duše k těmto a k těmto věci. Proč jsou nastavený chybný vzorce vlastně v tom těle, proč je tady ta destrukce a tak dále. A to může někdy se stát, že to může být lék, který se stane zázrakem hned během třeba toho sezení, ale někdy to může být taky na delší dobu. Ale vnímám jednu věc, že je to spíš tím, že ty lidi prostě třeba někdy to může být ta úroveň toho těla, jo? Že prostě ta duše tam nemá jakousi nějakou projevenost. To znamená, ten mozek, řekněme to tělo, prostě to ve svý podstatě řídí v nějakým omezeným ve svý podstatě čase a ta duše třeba se skrze tenhle ten vysokorychlostní počítač neumí vlastně projevit, nebo to prostě nejde. Jo? A druhá věc, může tam být i ta duše, že je obrácená vlastně třeba úplně, řekneme, ne pohledem do toho života, ale že je obrácená vlastně, nepřijmula třeba ten život. To znamená, samozřejmě ty kmitočty tam jsou nastavené, ono se to nějakým způsobem odžívá, ale ta duše vlastně vůbec nepřijmula tu existenci, ano. Takže řekněme, je v takovém nějaký hibernaci spánku a vlastně těší se, až ten život bude odsloužený. Jo? Těch znám hodně takových lidí. Tak. Takže tam těch úrovní je obrovský, jako kdyby množství, jak to všechno prostě může být. Ale vnímám zase jednu věc, a to se vracíme nejenom k frekvencím štěstí, ale láska. Jako já vždycky říkám, že láska je život Boha. A v lásce vlastně on se můžeme vylil absolutně viditelně ve dvou frekvencích. Absolutně pro nás, vem si, že, a to já to třeba i vidím, jo, my jsme prostě všichni tam tak obrovsky napojení, jako jo, vlastně, že my jsme vlastně úplně součástí božího vlastně srdce, my, a řekněme, že to boží srdce, není to jenom ten mužský princip, ale já to myslím veškerý ten, řekněme, to tvůrce, tu inteligenci, jo, prostě, která obsahuje ve své podstatě i ty formy ženský, i ty, ale já to přepisuju jenom vlastně do nějaký týhletý vlastně úrovně. Takže byl tam velit ten základní princip té lásky, to je život, jeho život, náš život, my jsme s ním vlastně navždy vlastně spojení, on se nám tam vlastně vylil ve své podstatě a tím my díky tomu vlastně žijeme. A pak je jeden další princip, a to je vlastně to srdce a komnata, kdy my vlastně, řekněme, jsme s ním naprosto spojení, navždy prostě. A já vždycky říkám, že bylo kdysi dávno stvořena jedna z nejmodernějších technologií na světě, ve vesmíru a kdekoliv jinde, která přečí všechny prostě současné technologie kdekoliv ve vesmíru. A tím je vlastně božské srdce a naše srdce. Řekněme, musíme si říct, že to je tak velice vzácná vlastně frekvence. Já jsem ní neustále, nebo to... Jedinečná, viď? To už ani nemůžu člověk jako popsat, protože až by mi jako vlítli, že to je láska. To je domov. To je jistota. To je obrovský světlo. A tam vlastně všechno zaniká, všechno zrůstá a tam je vlastně jenom samotná ta existence.
Takže tyhle ty, řekněme, dvě nejdůležitější věci, řekněme, ten jeho život a skrze ten jeho život, vlastně my se navracíme vlastně k němu a my chápeme všechny vlastně tyhle věci, ale řekl bych, že tyto věci jsou úplně, nebo řekněme tyto komnaty srdce a ta láska je samotný, ten jeho projev, ten život, jsou opravdu nejdůležitější. Odděluješ svůj život od jeho života, od toho božského života? Ne, ani nejde. Já bych asi řekl, že každý můj krok, tam je ještě jedna taková asi svátost, kterou může dosáhnout každý člověk, protože on vlastně do toho srdce, a řekněme ještě použiju takovou hermetickou vlastně složku, dneska tady možná trošku podhalím, takovou stránku, možná mi na to řekneš svůj názor, možná spoustu lidí to nepochopí, co řekne, a možná si řekneš, že to není možný, ale je to možný. V podstatě, proč myslíš, nebo je astrální dvojník a potřebujeme ho? Jako součást sebe? Ano. Někdy ho potřebujeme, ano. A někdy ne. Uh-huh. Záleží, v jaký jsme fázi a v jakým jsme prostředí. Tak. Takže oboje. Tak. Ale je tady jedna moc důležitá cesta vlastně, kdy jako ten astrální dvojník je vlastně, řekneme, emoční tělo, je, řekněme, provázaný, řekněme, s tím tělem, řekněme, fyzickým, a do něj vlastně jsou projevený všechny, řekněme, ty fyzické smysly a různý prostě choutky a tak dále, všechno se tam prostě otiskuje. A já jsem najednou viděl, vlastně tím, jak rosteme, že vlastně my toho astrálního dvojníka můžeme nechat naprosto vyhořet. On... A ty mluvíš o astrální těle, promiň, já jsem myslela dvojníka duše. Jako... Ne, astrální tělo. No tak to je něco úplně jiného, to samozřejmě. Tak. No. A ono ve svý... Ono taky má svoji evoluci. Tak, oni má... A my se můžeme s nimi i rozloučit. A my jo? Tak. Tak to jo. A v tým jsme právě, protože je důležitý vlastně postupně odhazovat ty nedůležitý složky, že ono to má být vlastně v tom přímým vyzařování tělo, duše, duch, ale chci se ještě vrátit vlastně vůbec k duši, jo? Totiž vlastně srdce, a teď samozřejmě nemluvím vůbec zase o tom orgánu, ale o tom vědomí, o tom bytí, o té mimořádné frekvenci. Ona, řekněme, my máme rozdělený vlastně duši a srdce. Ale kdysi před mnohem, mnohem dávným časem se vlastně jako kdyby duše vlastně odloučila od toho srdce, od toho vědomí. Nevím, jak to mám popsat. Ano, je to jako... tak. A vlastně jde o to, že během vlastně toho růstu se mají zase tyhle ty dvě věci scelit. Už tam nehraje ani důležitou roli ten astrál, ten tam je nepotřebný, protože to má jít stále výš a výš, má to jít jenom do té čistoty. Kdy vysí v podstatě znovu se sleje duše se srdcem, která se vysí v podstatě posléze rozpustí v duchu a může to dojít až do fáze, kdy bude jenom tělo a duch. Takže bude naprosto jenom přímá, absolutně frekvence, už nebude vlastně žádný mezičlánek, a řekněme, že ta duše vlastně jako už bude vlastně tím duchem. Ona vlastně v podstatě pronikne do té vyšší fáze jako života. A vlastně pak už tam nejsou ty vlastně podstavby a nadstavby, ale je tam rovné tělo, duch. A to už je úplně jako mimořádná fáze. Takže já třeba dneska řeknu, ten astrální dvojník už prostě já není. Není podstatný. A slévá se, řekněme, vrací se to vlastně, protože my děláme vlastně i návrat, že jo? Mm-hmm. To, co jsme ztratili během těch cest, to, co se rozdělilo, se sceluje a tak dále, a tak dále. A takže vlastně teď se vědomí vlastně srdce, řekněme, se stává součástí vlastně té duše zase naprosto, že to je jednotný ve své podstatě stav, který se ve své podstatě naprosto úplně se synchronizuje. A vlastně jakoby ta duše se pak, jako řekněme, je v přímém vyzařování vlastně toho Boha, protože to nejde oddělit, jo? To prostě duše nemůže být prostě, jako řekněme,
bez srdce, ale těžko se to jako popisuje, ale musí být součinné, vlastně stvořena a tvořená. Vlastně. To je vlastně ten ráj, to je ta láska. To je, proč tam vlastně vznikla chybovost posléze vlastně i té duše a toho všeho, protože tam vlastně nebyla i láska. Proto někdy duše sama vykonává zlo a tak dále. Proto se vrací dostále do těch příbězích, protože ani ona sama v určitých vyšších světech nedosáhla lásky. Říkám to... Když ona teda vykonává zlo, kdy je její srdce? No to je právě to, že vlastně... Je schované uvnitř, zablokované, zabalené řekněme, do nějakých... Řekněme, že... Nebo někde úplně jinde. Je oddělený, tak jako třeba vlastně jsme... Jako tělo Jako třeba. Tělo. Mm-hmm. Tak jak máme vlastně to a jsme vláknama, ono vláknama se propojeme různě a ono je to jako mimo. Řekněme, že třeba to je i svědomí. Někdy, když ta duše nemá to svědomí, nemá část vlastně toho, nemá vlastně to srdce, to znamená, je oddělený, vlastně nemá tu lásku. Proto vlastně jako... Nemá soucit, viď? Nemá soucit třeba vlastně. Mm. Takže to jsem viděl ve svých vytrženích a říkám, aha bože, říkám, tak až takhle je to vlastně, tam nejde potom odhalit jenom to, jak žijem, že, ale skutečně ty nástavy potom vlastně těch zasvětů, kde my se vyvíjíme vlastně, my sice si tady, že jo, povídáme a přesto se obrovsky vyvíjíme v tom nehmotném světě, že jo, jako řekněme, že tady srdce bije, vy ho nikdo nevidíte, přesto bije, i když ho nevidíte a přesto i když my dva tady sedíme, se vyvíjíme na té nehmotné vlastně úrovni, aniž bychom tuto chvíli třeba proto něco dělali tady. Mm-hmm. Že jo? A to je přesně ono. Takže vlastně tam se vlastně děje to, že ta duše se musí znovu vlastně ve vysokým hořícím stavu, já tomu říkám ve vysokým hořícím, tak když řeknete čaj, chci horký čaj, těžko si ho nalejete, zalijete studenou vodou a budete pít horkej, že jo? Prostě musí dojít ta konvice bodu varu. Bod varu znamená v duchovnu skutečně hořící vlastně stav, kdy se ty stavy stavějí, a posléze se vlastně slévají a vracejí se vlastně do své konzistence a přirozenosti. Taková transformace, transmutace. Absolutní, jako, ale je to fascinující, je to nádherný. Člověk vlastně najednou získává vlastně stále a stále větší vlastně jednotu, pochopení. A to je ten návrat, zase vracíme, to je to srdce, to je ta láska. Mm-hmm. A vlastně my v rámci těch reinkarnací jsme se oddělili na různý těla. Udělali jsme to srdce, že jo, prostě, že tam najednou vzniklo, řekněme, ego té duše taky a tak dále a to těla se, a všechno se to jako oddělovalo a my teď vlastně co jiného děláme, že to prostě naopak vlastně vracíme vlastně na zpátek. A je to samozřejmě složitý proces, ale k tomu nám obrovsky hraje dar té evoluce. Je to? Říkáš, vracíme na zpátek, ale vlastně sice se vrátí jestli na počátek, ale je už o mnohem moudřejší a vyspělejší. Tak ano, to je vlastně protože proč jsme tady, aby jsme vlastně dosáhli toho, ale to já si jako a naprosto jako uvědomuju v té cestě a možná, jak ty ses mě právě ptala, ani nejde jako to oddělit vlastně toho Boha, to božství nebo tu duchovní cestu nejde oddělit od běžného soukromého vlastně řekněme života. Nemůžu to mít rozdělený, toto je můj soukromý jako život, to musí být naprosto mojí přirozeností, součástí, identitou, vším, to nejde oddělit, je to součást, tak jako prostě tak, no. Možná právě bych ještě řekl, mám takový na stránky, prostě teď jsem rok pracoval na webu a tam jsou úžasný, úplně jsem ho teda celý předělal, po 14 letech teda přátelé jsem ho spoplatnil, je tam možnost členství, protože jsem si říkal, že prostě taky si zasloužím nějakou hmotu a opravdu sama i víš, když někdy člověk aparatury a různý věci, kolik co stojí, tak tam jsem pro vás natočil mimořádný meditace, který se jmenuje Tavení srdce. A potom opravdu jako blízkost minulostí, potom spoustu je tam meditací, které jsou natočené, já vždycky tomu říkám, ve vysokých stavech srdce. To znamená, takhle já to natáčím, jinak to ve své podstatě neumím. A samozřejmě je tam uchovaná ta frekvence. Takže vlastně všechny tyhle, řekněme, meditace, kontemplace a tak dále vlastně vytahujou vlastně nahoru, zjemňují ten život a mají obrovský teda ohlas prostě na tom, že skutečně to těm lidem pomáhá. A
a je tam přenesena ta frekvence, ona tam existuje. Třeba jak sedíme tady, já nevím, pro mě ty frekvence, ty vibrace jsou hmatatelné. Já prostě toho Boha, to štěstí pro mě je, a to myslím, že ještě jedna ta důležitá je umět ho vidět. Já vidím srdcem, já kolikrát ono se zdá, že můžu koukat očima, ale já, jako, což ukážu tady, ale já koukám srdcem. Tím pádem, jak koukám srdcem, vidím i ty frekvence a vidím je prostě i v tom reálném světě. A pak je tam třeba taky právě i sezení, který se jmenuje Nový cyklus, a to je prostě vlastně zasvěcení vlastně toho srdce, řekněme, přestoupení na tu novou cestu. A tohle sezení mi bylo zhruba otevřeno před 4 možná měsícima, protože takhle já vždycky dostám, tak jak se člověk jako samozřejmě vyvíjí v tom božím plánu, řekněme, tak i ten Bůh pak člověku vlastně uděluje různý zasvěcení a dary, který může vlastně nějakým způsobem dávat pomoc těm lidem vlastně v tom novém cyklu. Tak je tam třeba i sezení, který se jmenuje Nový cyklus a který je přímo vlastně dělaný, řekněme, na tuhle novou éru, na tu evoluci té duše. Takže vlastně pomáháš lidem zvednout vibrace? Absolutně. Vymanit se z toho starého? Tak, přesně. Kdyby jsme od toho starého a z toho starého? Ano. A pomáháš jim otevírat srdíčko taky? Tak to je hlavní. Tak to je vůbec, já hlavně pracuji vlastně s tou láskou, tou frekvencí toho srdce. To je tvůj nejsilnější nástroj. To je úplně. A tam je, to je krásný, to je to, já vždycky říkám, Bože, dal jsi mi obrovskou krásu mnohé věci spatřit, ale zároveň dal jsi mi i obrovskou bolest v tom smyslu, že někdy vysvětlit lidem tu lásku, tu mít rád vlastně bližního svého. Já nejsem soudce prostě nikoho tady na tomto světě, nesoudím ani žádný politiky, nesoudím prostě nikoho, protože můžu se já nacházet i v tom, kde oni jsou a můžu nadělat třeba stejně tolik chyb, jako kdokoliv jiný. Nikdo nejsme bezchybnej. A já bych hledal spíš tu společnost, která se rodí v té lásce. Nehledejme na druhých jenom chyby, třeba i to moje tetování, to říkám ze srandy do kamery, pro ty, kterým by vadilo. A proč si vlastně nechá tetovat? Jen tak malinko odskočíme. Dělá ti to radost? Je to součást. Víš, já jsem říkal, a to bude teď znít tak obrovsky, moje duše a moje srdce je zasvěcená a jako Bohu. A tady nic jiného není napsáno, než cesta k Bohu. Úplně k tomu nejvyššímu, to nejvyšší srdce. Tak jsem si řekl, Bože, dávám ti i svoje tělo, protože tě chci vyjadřovat v každém kousku mýho života, v každé mý částečce. Takže mě to vlastně, to tělo je takový, jako řekněme, tím poznamenaný, a abych tomu tělu připomínal, že je na cestě k Bohu a že tady nemá dělat žádný kraviny. Je to krásný, je to prostě tvůj způsob vyjádření. Víc? Tak. A to tvůj způsob. Je to přirozenost. A zase přesně tam, to je to krásný, ten kontrast našich jako životů právě o tom, že někdo je takovej, někdo je takovej, ale právě je důležitý v tom nacházet to spojení, neoddělovat se vlastně v tom tě, protože nikdy pak nemůžeme dosáhnout ty jasný evoluce. Láska je nejsilnější energií v celém vesmíru. O nic jiného ten Bůh nám stále říká, a tak už se začněte spolu nějak komunikovat. Fungujte spolu. Teď stejně jste společenství, který spolu musí fungovat. Jinak dál, stejně jeden bez druhého nedojdete, protože se budete vracet neustále vlastně do těch jako spirál, že jo? Takže, a to není prostě potřeba. A ty mě znáš jako fakt dlouho, já mám takovou, já vždycky říkám, statickou cestu, že prostě ze srdce nevyhýbám, prostě jakoby, jo. A šťastný to člověk. A vnímám tam, že tam je, když to řeknu, tam skutečně se člověk dostává do těch nejvyšších duchovních čistých vlastně plání. Já jsem kdysi, ale to už je na jiný možná vyprávění, navštívil andělský svět a skrze vlastně srdce. My musíme říct, že přepíšu to jako zahradník, máme nádhernou listnatou korunu třeba lípy. A sama víš, když je ta koruna stromu vysoká a mohutná a košatá, tak ona prostě má množství listů. A teď si řekněme, že ta koruna je to srdce.
A ty listy na té koruně jsou různý stavy. Takže vlastně my skutečně i v tom srdci, já jsem pochopil, vlastně to srdce je tak nekonečná plán, než dosáhnout úplně toho nejvyššího stavu, že opravdu postupně i v tom srdci se vibrujeme a přesouváme hlouběji a hlouběji. Ale o co tam jde? Že my skrze srdce skutečně můžeme navštěvovat ty nejčistší duchovní světy, můžeme se setkat s anděly. Ale jde to tak, že vlastně ty musíš dosáhnout vlastně určitý frekvence, určitý vibrace, kdy ten anděl jako kdyby se přiblíží na nějakou vlastně frekvenci, řekněme prostě jeho nějaký oti, a on je v určitý fázi tě schopen vytrhnout vlastně z toho těla a vzít tě vlastně do toho světa. Vlastně, jo, to tělo vlastně, to tělo zůstává samozřejmě, jde to o to vytržení. Ale člověk i se musí, ta duše, řekněme, protože jde i o vývoj té duše, že jo, prostě. Mm-hmm. Takže my si musíme nacházet v určitých úrovních srdce, aby vlastně k tomu mohlo dojít. A já za tu cestu, já vždycky říkám, Bože, ještě čekám, co mě na té cestě krásného čeká, protože spatřit ten svět je, víc už si asi člověk nemůže jako přát, no. Takže... A anděle jsou teda úžasný ještě bytosti, takže vůbec všechno je to krásný. A já myslím, že my máme, že my to duchovno pak děláme obrovsky složitý, ale ono to je, protože oni ty dveře jsou všem otevřený. Tady je jediná ta cesta láska a srdce. Protože ty světy jsou ve vysokých vibracích a ty prostě nejdou navštěvovat jen tak, prostě z nějaký zloby, z nějakého chtíče, nějakého chtění, cokoliv, ty jdou opravdu jenom z čistý lásky navštívit, prostě. Takže tak, no. Tak jsme si to užili dneska. Já moc. Já taky. No přátelé, co vám říct na závěr? Že vás budu teda na ten můj web, kdybyste chtěli... Jmenuje se prosím tě jak? Jo, www.tomborl.cz je to vlastně moje jméno. A ten už funguje opravdu 14 let, jenom teď se dostal ještě do jiný fáze. A tam najdete prostě spousty těch sezeních a hlavně bych řekl, že ty stránky vibrujou prostě tou láskou a že kdo prostě vstoupí, tak já řeknu takový přísun neprohloupí, protože opravdu je to srdcem. Je to srdcem konaný, dělaný a prostě opravdu vás to posune úplně někam jinam. Takže asi to říkám takhle prostě ze srdce, tak jak kdo to cítí. A Tomáš, kdyby tě někdo chtěl zažít osobně, máš ještě nějaké kurzy nebo seminář? Taky, ale je to hodně teď, představ si, je to hodně teď v té individuální péči, řekněme, protože ta je asi teď nejvíc potřebná. Navíc ta korona to trošičku malinko zlikvidovala, vej, ty větší sezení. Takže větší semináře. Takže prostě já hodně fakt pracuji s tou formou a myslím, že je obrovsky důležitý s tím člověkem být o samotě, skutečně mu dát ten čas, dát mu tu lásku a skutečně, aby opravdu se mohl posunout tam, kam potřebuje. Abych já mohl vidět tím srdcem. A samozřejmě člověk, musíme si říct, zapojuje určitý frekvence, který třeba v běžném životě prostě nepoužívá. Takže se musí prostě opravdu naladit, aby to sezení prostě přineslo, řekněme, ten skok, kde ten člověk prostě má být. No. Poslední otázka. Ano. Když otevíráš lidské srdce, nebo lidská srdce, existují ještě body štěstí a otevíráš body štěstí, nebo to štěstí v nás? Jo, tak to jsou takový, já tomu říkám... Oni existují body štěstí. Tak, dráhy. Nebo čakry štěstí. Tak, já to zase přezvu. Nebo dráhy, to je jedna to nazveme. Dráhy štěstí, ano. Jasně, jak jsme se bavili vlastně na začátku, v úvodu vlastně, nebo... Jestli dokážeš lidem od toho otevřít. Já je tam nasoukám. Koho, co, kam? To znamená, já třeba, jak vidím tím srdcem, tak přesně třeba vidím, jak jsme se bavili, že třeba ten člověk má jít do nějaký té ulice a nejde tam, přesto cítí, že by měl a nejde. A já třeba vlastně v tom zákulisí přesně vidím vlastně, jak je vyhejblej vlastně tomu štěstí, jak je mu vzdále. A já ho ve svý podstatě v té frekvenci tam dorovnám, aby on vlastně nastoupil tu cestu. A pak teda opravdu ty lidi píšou, že a musím teda říct, že za těch 15 let a ty zpětné vazby jsou prostě za těch 15 let tak obrovský, že ve svý podstatě už jako i funguje hodně na to doporučení, že prostě, že to funguje tak, že ty lidi člověk
někam prostě poslal a ono to funguje. Oni zjišťují, že to prostě funguje. Takže vidím, když je vyhlej a tak ho tam prostě, já to řeknu jen tak laicky, prostě šoupnu. Nebo lopatu. Já myslím, že by si to přála každý, kdyby si dokázal šoupnout na svoji cestu štěstí. A vůbec jako člověk samozřejmě vibruje v tom, v té frekvenci, takže já to vidím i ve svém osobním jako životě v blízkosti, že prostě rodiny a tak dále, že opravdu oni si všichni tak sosají. No. Jo, a já, ale je to dobře, protože není nic krásnějšího, když vidíte kolem sebe lidi taky šťastný a mám asi zřejmě na to tu sílu to tak dělat. Tak ale víc ta energie je nekonečná, takže ty si jakoby znova vyrobíš. Tak, vlastně z té duchovní, řekněme to srdce, ta láska a tam je ještě hezká ta zalíbenost. Tam, víte, ještě než to, ta zalíbenost toho Boha, on prostě samozřejmě, že on ke každému člověku vlastně nahlíží, má s ním individuální řeč a tak dále, ale jestliže se mu člověk stále více přibliže, tak cítíte jeho nezjištnou lásku a vlastně to jeho vědomí, takže vlastně zahajuje se tam ten rozhovor, zahajuje se tam vlastně to, ta komunikace, takže to je pak ještě úplně někde jinde, takže samozřejmě je to nevyčerpatelné. Jenom to tělo tady časem vyschne a zůstane. Ale to vůbec nevadí, protože jdeme prostě dál. A to je to ještě, uvědomit si. Já vím, že třeba tady v tuto chvíli dobu sedím, ale jsem nad tímhle tělem. Spíše tohle je ozvěna, která ze mě vychází nějakou formou hlasu a řekněme, v tuto chvíli jsem stejně nad těma kameramama. Takže to je jenom to tělo, který tady je. To všechno vlastně ve své podstatě se ozývá z těch vyšších vrstev a tady to nějak ze mě vypadne. Přátelé, mějte se moc hezky. Přeju vám prostě co nejkrásnější a nejšťastnější život. Hloubku srdce a posílám vám mír a klid do vašich životů. A děkuju, Alžbětko, tobě, že jsme se znovu setkali a ono určitě se zase něco vyvrbí a určitě. Varná konvice určitě zase zavaří. My ti moc děkujeme.